Dobrý večer, vítejte u pondělních novinek ze světa showbiznisu. Jsme rádi, že se díváte. Dřina se vyplácí. Živým důkazem je kolega ze zpráv Roman Šebrle, který se za 7 měsíců vypracoval v respektovaného moderátora. Schválně, pamatujete si na jeho začátky? Herec Milan Steindler se dnes podle deníku Blesk rozvedl. Po 7 letech dlouhého čekání bylo manželství s jeho ženou Janou ukončeno. Soud trval pouhých 30 minut. Pro oba manžele to prý byla obrovská úleva. A co dalšího se událo v showbiznisu? Když Jaromír Jágr vystaví svoje selfiečko, tak se na sociálních sítích dějí věci. Nejlepší český hokejista napíše na svůj profil třeba jen dobré ráno a hned se jeho příspěvek líbí desítkám tisíc lidí. Svých fanoušků a jejich přízně si váží a velmi aktivně s nimi komunikuje. Sem tam pro ně udělá i velmi zábavnou soutěž. Agáta Prachařová zamířila do šatníku dalšího muže. Tentokrát navštívila Radka Bangu alias Gypsyho. Co může takový rapper ve svých skříních skrývat? Dokážu si představit baseballové čepice, pestrobarevná trika a džíny posazené níž, než by se slušelo. Co myslíte, jak je to? Newyorský týden módy je v plném proudu. Slavná světová modelka Naomi Campbell se rozhodla jednu z největších událostí módy využít pro charitativní účely. Uspořádala módní přehlídku s VIP modelkami za účelem upozornit na virovou nemoc Ebola. Jedna z nejelegantnějších událostí plesové sezóny, československý ples, se nesl v duchu folklóru a hlavně tance. Na této společenské akci nechyběla například Andrea Kalivodová, Monika Bagárová, Andrea Berešová nebo oblíbená herečka Hana Gregorová. Některé přítomné dámy protančily celý večer, jiné se zase chtěly pochlubit svými krásnými robami. Jeden z nejlepších DJů světa, Markus Schulz, navštívil Prahu. Nám ovšem před vystoupením prozradil snad poprvé střípky ze soukromí. A nebudete věřit, co si na něj zase náš reportér Tomáš Kraus připravil. Váši díky. Za malou chvíli se už můžete těšit na další díl úspěšného rodinného seriálu Cesty domů. Dnešní díl má slibný název Přiznání. Příjemně se bavte.